Dopisy od Krista. Dopis druhý, část pátá. Vyjádřil jsem soucit a nabídl jsem se, že jí pomohu odnést koše domů. Chvíli se na mě dívala a přemýšlela, kdo jsem, ale byla očividně uspokojena mým vzhledem a mým oblečením. Cestou jsem jí řekl, že bych pravděpodobně mohl pomoci jejímu synovi. Jsi lékař? Zeptala se. Odpověděl jsem, že jsem nedostal žádné lékařské vzdělání, ale přesto mu mohu pomoci. Když jsme dorazili do jejich domu, krásného, velkého a dobře postaveného z kamene, což naznačuje určité sociální postavení a prosperitu, přivedla mě k manželovi a řekla: tenhle muž říká, že může pomoci našemu synovi. Smutně přikývl a neřekl nic. Žena, která se jmenovala Miriam, mě odvedla a řekla, že je zoufalý a velmi nazlobený. Je to náš jediný syn mezi mnoha dívkami a manžel obvinuje Boha z toho, že dítě onemocnělo. Miriam začala plakat. Pokud bude takto mluvit proti Bohu, jaké zlo teprve padne na naše hlavy? Uklidni se, říkám. Tvůj syn bude brzy uzdraven. Váhavě se na mě podívala, ale odvedla mě do místnosti, kde ležel chlapec. Bylo zde dusivé teplo a plno hovořících smutných utěšitelů. Požádal jsem matku, zda by místnost vyprázdnila, ale hosté odmítli odejít. Chtěli vidět, co se stane, a neochotně odešli, když Miriam zavolala manžela, aby s nimi promluvil. Slyšel jsem, jak diskutují s otcem ve vedlejší místnosti. Co si myslel tento muž, že by mohl udělat, když mu lékař nedokázal pomoci? Otec vstoupil do místnosti, aby vše viděl na vlastní oči. Jeho syn byl smrtelně bledý a měl vysokou horečku. Matka vysvětlila, že neudrží v sobě žádné jídlo a má průjem. Byl v tomto stavu již několik dní a velmi ztratil na váze, že lékař řekl, že pro něj nemůže víc udělat. Pravděpodobně, že zemře. Položil jsem ruce na chlapcovu hlavu a modlil jsem se. Věděl jsem a tiše vzdával upřímné díky, že otcův život protéká mýma rukama do jeho těla. Tímto byl celý proces uzdravení dokončen. Cítil jsem extrémní teplo a brnění ve svých rukách a síla protékala do jeho zesláblého těla. Byl jsem ohromen radostnou vděčností. Jak výjimečný a úžasný byl otcův život, když mu bylo dovoleno vykonávat svou přirozenou léčivou práci. Jeho matka a otec úzkostlivě hleděli a přemýšleli, co se to děje, drželi se za ruce a vše pečlivě sledovali. Když viděli, jak se postupně pleť jejich syna mění z bílé na zdravější záři, vydali výkřiky úžasu a radosti. Po chvíli se na mě chlapec podíval a zřetelně řekl: děkuji, jsem v pořádku. Mám hlad a rád bych něco snědl. Jeho matka se šťastně zasmála a objala ho, ale zdálo se také, že má obavy.
Nemůžu ti dát jídlo, synu, doktor by se nazlobil. Ve skutečnosti jí lékař nařídil, aby mu dala jen vodu. Usmívám se a říkám, je uzdraven, můžete mu dát chléb a víno, on je v sobě udrží. Jeho otec Zedekiáš byl ohromen radostí a vděčností. Poté, co políbil svého milovaného syna, otočil se ke mně a vřele mi stiskl ruce. Poklepal mi po rameni a potřásl hlavou, nemohl mluvit, protože mu po tvářích stékaly slzy. Když znovu získal klid, prošel do vedlejšího pokoje a řekl lidem, kteří tam byli. Můj syn, který byl na pokraji smrti, se vrátil k životu. Jeho slova byla přivítána hlasitými výkřiky radosti, nadšení, projevů nedůvěry, otázek, smíchu a blahopřání. Matka dítěte tam stála a na její tváři zářil úsměv. Poté už nebylo třeba hledat ubytování. Když Zedekiáš řekl utěšitelům, že dítě bylo vyléčeno a sám usmívající se chlapec objevil se ve dveřích a znovu se dožadoval jídla, všichni utěšitelé se shromáždili kolem mě a zvali mne do svého domova. Raději jsem však zůstal u otce dítěte, jenž nyní řekl, že má mnoho otázek, které by mi rád položil, a že doufá, že mu na ně odpovím.